stesk po oranžovém koberci, na kterém vyrůstalo. Touha po středu, po jásavě žlutém žloutku, k němuž míří od bílku zrození. Za dne se vpravovat do formy jako spořádané cukroví, v noci se vypouštět skrz bubliny do necudného nebe, v tabletách neřesti, vznášet se lehounký, koupat se v míchačce s cukrovou vatou, milovat autodrom, to bezpečí autíčka, které nikam nedojede. Nepozorované vytrácení. Zmota času, lavina černého sněhu, ve které visíme. Rudé šípky v černých větvích, bělou pod ledem. Neznatelné vytrácení během usínání a probouzení. Úbytky vášně, za to zvýšené nároky na dávky důvěry. A v koutku bytnějící touha po čím dál zásadnějším vyznění života, po čím dál vznešenějším sebeuskutečnění, s čím dál menší schopností a zájmem to všechno vykonat. Jak se ty břízy, těmi lístky, pěkně snaží. Život prospat a pročekat ve frontách. Do něčích zadl procivět. Ale co jiného už by měl člověk dělat. Ani souložit se nedá 200 let. A těch růží v pugetech, to už by nikdo neuzvedl. To hmyzí v nás však neodolá sladkosti nabízejících se květů. Půjdu dál v rudé. Půjdu dál v rudé, já vím. Krvavou stopu za sebou potáhnu. V rudých šatech se dám, 22krát pana. A až mě předvolají, nesmím se vztekat, ale být důsledně věcná. Být bodrá jako úchytka šuplíku. Bohatství to už vypadne samo. Teď bych přečetla básně. Dnes večer věnovanou zde přítomnému Milanu Ohniskovi. Duhové tělo. Duhové tělo. Když se celý život budeme poctivě věnovat meditaci, a připravíme se tak na své vyrovnané umírání. Krátce po smrti se naše tělo smrskne do velikosti dítěte. Kolem našeho domu se objeví duhová záře. A v ideálním případě, jestliže jsme dosáhli obzvláštního duchovního pokroku, z nás budou ležet na posteli jenom nechty a vlasy. Soukromý karneval. Někteří muži vcházejí do bytů cizích žen. Hned u vchodu si sami odkládají svršky a v přítmí pokojů s obrazy po předcích a historickým nábytkem jim vystavují na oděv svou nahotu. Pohledy žen se do nich vpíjejí se zatajeným dechem voajérů. Když si ti muži před nimi s vážnou tváří, známým klouzavým pohybem stahují pohlaví. Navzdory důstojnému postoji ne nepodobní úchylům v parcích, španělským exhibicionistům v ostraních uličkách mimo turistický ruch, již se uspokojí narychlo za chůze v protisměru. Ti to však neútočí. Prostě násilí chtějí jen být v očích žádoucích žen laskavě vidění. Zdá se to intimnější než milostný akt. To si jen odskočili od rodin a dětí.
Doma se na ně už dlouho nikdo nezadíval. Ty ženy žijí provždy ve věži, takovou podívanou si dají kdykoliv líbit. Na vyvrcholení čekají sledabilou samozřejmostí. Prosty žádosti jsou jen trpělivě zvědavé a sami mají krásné, i když unavené oči. Chůze po dnách. I když si cítila dojetí nad prudkým odstínem zeleně, stromů a trav a borovicového podrostu, i když tě dojímala nostalgie dýmu toho léta, pálené trávy a pečených ryb, i když tě dojímaly děti, které ještě nic netušíce o restrikcích světa, už teď skákaly po dlaždicích jen jedné barvy, přesto pod tím vším dojetím zůstávala ve zklamání chladná jako ledová tunika v sibirském lese. Otáčela se, aby se ujistila, že stopy vytlačené do břehu už jsou smyty. Smyty, nebyla jsi. Nechtěla zbýt. Nechtěla se už do ničeho otiskovat. Tak, že mi by to stačilo z knihy. A teď bych přečetla tady pro Karla a taky pro Davida. Mou oblíbenou vláseň Bohyně Bažin, kterou jsem napsala inspirovaná knihou Sylvie Perry, což je americká psychoterapeutka, která chce jako objevovat v současných ženách ty zasuté archetypy potlačeného ženství. Takže jsem nechala prostě to na sebe působit a propuknout všechny ty archetypy. Bohyně Bažin. Jsem vaše nová žena, oblečena v ocelových šatech, níž vycházím do bouřky nasávat blesky. Osedlala jsem si vlak, na němž vám uháním stříc, abyste se dovtípil mé touhy. Vězte, že ve dvě v noci se vždy koupu ve stříbře a nyní se vám hodlám ukázat nahá a lesklá a doufám, že to oceníte. Ty dávné močály, jak jsem se do nich ráda propadala. Močály mého života, volala jsem po každé. Pak mě ale náhlý vír srazil z cesty. Skočila jsem z výšky do přehrady a v letu bilancovala dosavadní život. Mým čelem blízkl nový začátek. Naučila jsem se tak snadno dýchat pod vodou a brzy se rozkoukala v bahně, které kromě mě milují i jiřičky a hlavrošky. U dna mě vilně pohladily rejnoci. Cítila jsem se silná jako obří blodička, která přiměje koně, aby utonuli ve vřesovištích nevědomí. Bublala tam naše agrese. Fackovali jsme se, navzájem si za to děkovali. Svorně jsme slévali sperma a chlorové vody. Spávala jsem zároveň s otcem i s jeho synem. S bývalým mužem i jeho bývalou dívkou. Se svým současným mužem i současným milencem. Byla jsem všude. Žádná rozkoš mi nesměla uniknout. Chechtala jsem se nad zelenými kněžicemi, které se mi na dobrou noc ukládaly pod polštář a ve spánku ohledávaly vstupy do jeskyní mých sevišových uší. Byla jsem královna bažin a rákosí. Mizela jsem v záhybech stínu smrčin. Byla jsem v hovině nebes na návštěvě v podsvětí. Přišla jsem o kůži, ale narostla mi nová chlupatější. Třepotané můrky mi zdobily vlasy. Krvácala jsem spokojeně do písku a zvala kraby na svačinu. Byla jsem hnusná a jedovatá. Nechala jsem bílé hady klíčit mi mezi prsty. Do svého lůna jsem však zvala jen toho svého jediného korálového hada, jasně rudého jako právě vystřelená krev, s bílou čapkou jako muchomůrka.
To byl můj noční štír, který mě vezl za hory doly k novým ochmířeným světům i na schodu vesmíru. V posteli mě ovíjel sametovými vlasci. Byl mořský a příbojnatý. Měl námořnicky pruhovaný obleček, okouzloval mě šarmem rulíků a vtipný byl jako lisomlávka. Měl v sobě potěuklost veverky a podají byl jako zjihlý chlapec dlouho ztracený na cestě. Plakal a dojímal mě. Mohla jsem ho hladit dlouho a hluboko a nikdy neměl dost. Nasával mé hlazení jako žíznivý padouch. Byl fantasticky vypráhý. Zalehla jsem ho a znásobila jeho obavy. Naše rozkoš dřevěně hořela. Byl sépinatý. Měl hlavu s očima, ale díval se okem na noze a u toho couval. A vlával svým třásnitým pohybovým aparátem. Nikdy mi nepřiznal své city, jenže byl průhledný. Viděla jsem jeho zakroucená střívka i to, jak mu vášní tajně rozpukaly rty. Čekala jsem, až vystoupí ze svého skleněného obydlí a přilne k mé horkosti, až se schoulí do bublin mé bažené měkosti. Čekala jsem trpělivě, až mi jeho masožravé kvítky konečně vykvetou vstříc, on ve mně rozpozná svůj hmyz a podá se mě svými lepkavými výčinky. Čekala jsem, až mě rozsrká srpem rohlísů a já mu zamávám hedvábým závojem. Zatím jsem se koupala v mracích a blescích a pro ukrácení chvil zamačkávala očka rozmělým půlců. Tak to už asi stačí.